comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day that someone somehow will soon make a change. We are all a part of God's great big family, and it's true, you know, love is all we need. We are the blessed, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we'll make a better day, just you and me. Well, set up your heart, oh, so they know that someone cares, So there cries. Tak já jsem popravdě řečeno něco měl připraveno, ale teď, když vidím to krásné poděkování před sebou, tak trošku mi došla slova, došel mi dech, protože nejsem člověk, který by byl tak citově nějak snadno vyveden z míry, ale tentokrát jste mě dostali a myslím si, že ten samotný fakt, že jste to museli připravovat, že se na tom podílelo tolik lidí, tak to je pro mě ten největší dar. Já jsem vždycky považoval za nejdůležitější vztahy. Říká se, že člověk je bohatý tak, jak bohatě má vztahy. A myslím si, že za těch 16 let jsem tady našel spoustu vynikajících lidí, jak mezi žáky a studenty, tak mezi mými kolegyněmi a kolegy. A poznamenalo to můj život, obohatilo ho to. A myslím si, když odcházím, a myslím si, že odcházím s čistým svědomím, že přeci jenom bych položil důraz na to, abyste vždycky v sobě objevili ty základní rozměry člověka, kterými jsou hloubka, abyste se nespokojili s nějakou povrchností, abyste měli i určitou šířku, abyste zabrali hodně zájmu, ale také výšku, abyste směřovali i k nějakému ideálu a k nějakému vzoru. Žijeme v době rozkolísaných hodnot, ale ty hodnoty, které jsou duchovní, jako je pravda, láska, krása, to jsou hodnoty trvalé. A já vám přeju, abyste k ní našli cestu, abyste na tom životě se zúčastnili skutečně aktivně, aby s vámi nikdo nikdy nemanipuloval, abyste v tom životě byli opravdu šťastní a aby ten váš život měl neopakovatelné kouzlo a aby jste opravdu prožili ten svůj život tak, aby ti ostatní ve vás také viděli určitý vzor. Přeju vám jen to dobré, přeju vám hodně zdraví a těším se, že když mě někdy potkáte, že si třeba popovídáme. Nasledanou a moc děkuji.